Zdravím, dámy a pánové, Rockstar konečně zveřejnil, o čem bude ten nový update a vydal k tomu trailer, takže v dnešním videu se rozeberem všechno. Dobrý na like a odběr, pokud ještě nemáte, myslím, že můžu mít rovnou na to. Nejdřív se Rockstar napsal, že ten nový update bude mít něco společného s Franklinem, takže mě to celkem zajímá. A měl by do GTA Online vyjít 15. prosince. Já jsem nějak tak odhadoval toho 14. podle líků a nakonec toho 15. což jeden den, to nevadí. Měl by tam být teda hudba od Doktora Dre, což absolutně nevím, kdo to je. A já myslím, že se může mít rovnou nějak tak rozebrat ten trailer a můžu se i na něj poprvé zareagovat. OK, takže ho tady mám, tak se můžem pustit. Je tam slyšet hlas Franklina teda. Jen doufám, že ta hudba není nějak copyrightovaná. Jo, a tyhle si auta mám pocit, že v GTAčku nejsou. Žádné auto, který by měl takovýhle zadek, mám pocit, že v GTAčku není. Tohle co si nejsem jistý, tohle to možná vypadá jako té 20, ale žádný takovýhle tam nejsou. Zvoj mám pocit teda, že by to mohly být teoreticky nový auta. One big client, one A-list name, and we straight. Okay, what you trying to do now? What I'm always trying to do, I'm trying to work. You with me? Yes, Lord. Dances. Big shot, pin the pump, make me reminisce upon. I remember me and Dolph. I liked it. Dickies on. What was that in 93? You probably wasn't even born. Dre, I think you need the crazy, bro. What's happening, dog? I'm Lamar Davis. I'm sure my colleagues have told you about me. We through the weed, smoke trees with my seat. Tak jsem čekal, že nám tam nějak ukážou ty nový hejstry aspoň, ale vypadá to, že nám tam ukázali nám tam nějak něco, co vypadalo jako plánování těch hejstů, a ty hejsty nám tam neukázali. Nevím, jestli nám nějak bude ten Franklin teda zadávat ty hejsty nebo něco, to fakt nevím. Jo, tohle je teda pro tohle video všechno, vím, že nejspíš bude takový kratší, teda spíš určitě, takže tady těch moc těch informací nebylo. Jediné, co jsem chtěl, tak si takhle s váma zareagovat na ten trailer. Vychází to teda 15. takže na to mega těším, nezapomeňte na like, odběr, pokud ještě nemáte. My se vidíme u dalšího videa, zatím čau.